Takže zdravím všechny a vidíte u detektoru lži, kde vy se mě zeptáte na seriózní otázky a já vám na ně samozřejmě velice seriózně musím odpovědět. Budu mě tady tuhle mobilní aplikaci, která mě bude kontrolovat, jestli vám lžu, která je naprosto 100% ležit a rozhodně funguje tak, jak má. Já mám takovou debku, já, já vám musím teďka se s něčím zvěřit. Ještě předtím, než začneme jeden nejmenovaný spolubydlící, já ho ne, samozřejmě nechci zmiňovat, že jo, ale možná jsem si natáčel smluvní challenge, ještě nějaký jiný věci, jinak tady jeho fotka, ale já ho samozřejmě nechci zmiňovat, že jo, proč bych ho zakrát? já nejsem smrt, já bych nikdo nikoho takhle nezmiňoval. Tak je chtěl flamit tenhle obal, že prej tady není pěkný, že se naostří, kámo, tady není můj obličej, tady je ten obal. A už to konečně zaostřilo, podívejte raději. Takže to prý vypadá jako nějaká dětská hračka, což není pravda. Mně se sakra ten obal líbí. Prakticky tohle vystihuje celý můj život. <laughs> Řekněte mi, prosím vás, co si myslíte o tomhle obalu, já potřebuji nějaký pozitivní komenty. Mně se fakt ten obal líbí. Ale já ho mě to jednou, že už je na že už chybí kus toho obalu, já prostě budu mít až do úplného konce. Pepe se mnou umře v robu. Ach jo, každopádně jdeme a jdeme radši asi na ty otázky, že? Kdybyste za noc s Herdenem dostal 1 milion korun, udělal bys toho. tak kámo, já nejsem zcela od Ježíš Maria, zbláznil, samozřejmě, že ne. A pozor, abych vám to ukázal, že jsem zakopal. No, a co je to sakra za aplikaci, to vůbec ani nefunguje. Cože? Mm -hmm. Že je to lež? To si já pr... Jak? N ne, není to lež, nebojte. Ok, jdeme, jdeme radši dál, tady tohle nechci řešit. Poslal si někdy svému kamarádovi omlém dick pic, ať v tom nejsem sám, kapa. já, já ani nevím, co mám odpovědět. Jestli z aplikace mi tohle bude dělat, Dasval? Ne, proč bych někomu posílal svůj dickpick, to je jenom pro mě. A, a pro moji přítelky, které rozhodně mám. O, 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 pozor. Skenuj. Skenuj prstíky. Teď já vám řeknu na rovinu, tohle je nejhorších 20 korun, co jsem v životě vyhodil za aplikaci. Ty vole, já tam refund po tomhle videu normálně. No. Jaká lež? Já jsem, Lidi, já, já, počkej, počkejte, po, pojďte zoom dovnitř na, na obličej, ještě, ještě víc, ještě víc, přímo do očí. Lidi, já jsem nikomu neposlal svoje dictfix, přísahám. Jdeme na činou! Pak si hele neřešte lidi, co byš úplně nezmyslel, jako že jsi tlustej. OK, takže asi předpokládám, že ona se zeptá, že jsem tlustej, já, já samozřejmě, že Máme záda, že já, já jsem tlustej, já odpovídám samozřejmě ne, jsem nejštíhlejší člověk na světě a tady vám ukážu, že ta aplikace to bude tvrdit, kdyby teda fungovala. Oh, bože, no tak, už to vymáčkni ze sebe dělej! Cože? SEX! to, hej! Já, já končím, já fakt končím! Vidíte tenhle obal? Tohle je jediný důvod, proč já ještě chci je žít. Já tě miluju. Měl jsi někdy sex s holkou, říkat přitom vedrymu děvko se nepočítá, měj na paměti, že měj to na paměti, než odpovíš. Já, já, já ani nevím. Já, já fakt reálně nevím, co mám na to odpovědět. Jako, já, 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 řeknu samozřejmě, jako co, co, mám říct, řeknu samozřejmě ano, ale jestli ta aplikace mě zase tady podělá, jestli, kamon nemůžeš dávat furt jenom lie, já jsem za tebe dal 29 korun, abys prostě fungovala a dala mi jednou v životě true a já tady schválně nedám sestřih a schválně vám ukážu, teda jestli se teda spustí, že já to naschvál, ani nesestříhám, abyste si nemysleli, že já naschvál tady dávám true. OK, budeme tady úplně celou tu dobu, budu tady kecat a reálně fakt nedám střih do té doby, dokud ta podělaná aplikace za 27 korun mi neodpoví, protože stále ještě nefunguje. Ježíš Mare, už mě odpověď, to přijde už fakt extrémně trpně, jak to tady prodlouha. Ona <laughs> tak prostě nechce, ne? <laughs> jo, takhle. Kámo, já se fakt budu držet, já nedám ten střih, tady nepřijde střih videa, dokud já tady tohle na tohle. Ty vole, to už si já, jsem mě prdal Hej, já už tady tohle nechci rád, já už to mrdám. Ach, jo, proč se vůbec o tohle vydašel? Já, já nechápu, proč to má 63 lajků. Žral si někdy hovno. Co, co myslíte? Jo, jas, ne, ne, nežral. Žiž Maria. Počkat, oh, tam je i sound effect. O oh, můj bože, mi 27 konů se reálně vyplatilo. Že jo? O, oh, complete? True, nežral jsem hovna. Já jsem vám to říkal. Oh, díky bohu, aspoň někdo mě nepoděláš aplikace, neděláš jsem mě úplnýho čuráka na internetu. Kdyby se dostal za natočení gayport na stejný počet odběrů a sledovanosti jako PewDiePie, udělal bys to? Hmm. Jasně, já chci svoje Lambo! Tak pojď holka, já, já, já jsem ty happy, já, je já tady tohle je upřímnej a skoukej, okay? dá se říct pomalu. <laughs> já jsem dopadl, že to tak <laughs> Jak tohle funguje, mě přijde, že to tak strašně rando. <laughs> Přemýšlel jsi, že někdy budeš chodit s hrdinem nebo hau, Hau. How? how? <sighs> ne. Ne, proč? Sakra. Já, já nevím. Prtele, kdyby ještě tady tohle fungovalo. Tak pojď, tak mě řekni, Teď mi řekni, co mě čeká. Eee, no tak, Ježíš Maria. Shop. Teď já bych vám to tady rád dal bez střihu, ale s tím, že asi po každé, když. Je, tam jde o to, že se to vždycky přeruší. A vidět mě, jak desetkrát tady proklikávám tu podělanou aplikaci. Nevím, jestli je úplně zábavné. Cože? Počkat! A. já, já vůbec nevím. Já, vůbec. Co, co se za děje? Jinak, hauzi. Oh, bože, já budu tak strašně letovat tohohle videa za 20 let. Ok, zkusíme proslapovat ruku, protože já mám pocit, že ta levá ruka moc nefunguje. Mám pocit, že tohle je určeno pro pravou ruku. <laughs> Kdyby se dostal 10 milionů korun, střel z hrdina, aniž bys si šel do vězení. Ty vole, za des, 10 milionů korun, kámo, za to si můžu koupit pomalu Lambo. Jasně, ne, dělám, dám si srandu, Ježíš Maria, co mám teďka říct, já vůbec nevím, já budu vypadat dekrté novou situací. <laughs> bože, proč jsem říkal? Já bych neměl tak zvrácený hovor. Tak pojď, řekni mi, Řekni mi, co vám, něco zakrývám pravdu nebo lež. No, už. Je to chytlo. Cože? Ne, to znamená, že jsem dobrý člověk. Já jsem říkal, že jasný, že bych ho střelil, takže bych ho nestřel, To znamená, že já jsem hodný člověk. Ach, jo, měl jsem na základce hodně kamarádů, nebo to vypadalo jako ty, že nemáš vůbec žádný. Jasně, měl jsem hodně kamarádů. What the fuck, co čekáte, že. <těk> Kopl by si dozdí s párátkem za nechtem, kdyby to zachránilo herdovi život. No, ne, to je úplně nechutný jenom o tom před, před ne. Když jsme kdo by tohle dělal, bože. Herďa bude mít posmrtný život krásný. Hrdě, v nebi je lolko. <tějíš> Můžeš ho tam hrát, že jo. Proč bys tak rád, to, to přežiješ, kámo? <tějíš> já jsem takový monstr, já jsem doufal, že to řekne lež. Otázka, můj penis měří dva centiáky. Jo, jo, jasný, jasný. jasně, měří, měří dva centiáky. Co, to, co je to? Co je to za otázku, kámo? Co True! OK. Dobře. Já mám pocit, že to dneska stačilo, Protože si ještě budu muset s jednu stupidní otázkou, tak vyhodím ten kompo z okna. OK, každopádně tohle mě bylo oficiálně, že to díky moc, že jste si dívali, jestli vám to líbilo, nebo jestli jste chtěli vidět víc, tak určitě lajkujte, určitě můžete nechat odběr, budu z toho moc vážit. To byl nějaký krásný komentář na podpoření uh, mé, mé velice deprimované duše. OK, každopádně ještě jednou díky a budu se na vás těšit do videa. Tady zatím, čau.